absolvování tohoto předmětu je nutné zakoupit si mnou psaná skripta s aktuálním rokem vydání. Jedny vám prodám u mě v kabinetu za 3000 korun. Tohle je váš povinný předmět? Omlouvám se, je tu plno. Studijní oddělení je tam, ale dnes bych tam nechodil, mají tam dovolenou až do konce semestru. Podívejte, mě je jedno, že máte další předmět až za 6 hodin. Tady vás za ručičku totiž už nikdo vodit nebude. A vy máte obor ekonomika a management? No tak to jste tu správně. Divadelní historie a český jazyk jsou vaše povinné předměty. Ano, toto si musíte nechat podepsat, akorát ne u mě, ale to musíte k paní Malečkové, která je aktuálně na mateřské dovolené. Pokud jste nestihli zapsání předmětu do 3 dnů od zveřejnění rozvrhu, tak je mi líto. Uvidíme se za rok. Mně je jasné, že na střední škole vám psali poznámky na tabuli, ale tady to takto rozhodně nefunguje. A tohle je teoretický základ, který se v dnešní době už nepoužívá, ale bohužel bez něj nemáte zápočet. Tento předmět je důležitý pouze pro ty z vás, kteří půjdou na doktorát. Pro zbytek je to pouze formalita, kterou si musíte odsedět. Za mých dob jsme neměli žádnou umělou inteligenci. Za mých dob jsme byli schopni používat mozek. Podívejte, kolego, mně je jedno, že musíte do práce. Na vysoké škole 90% studentů už pracuje a všichni si to zvládnou nějakým způsobem zařídit. Takže máte absenci a budete si muset napsat opravný test.